poppin'. Brand new whip just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Rails of Ostrava. Dneska si projedeme linku 6 z Moravská Ostrava plynáren. Na draží Vítkovice pojedeme takový malý okruh a pojedeme naspátek. Tak si užijte poradně videjko. Pokud u tohoto videa bude 5 lajků, tak vydám další video z této hry, a to linku směr Dubina. Tak lajkujte a videjko bude co nejdřív. Moravská Ostrava plynárny. Příští zastávka Důl Jindřich. Zajímavé, borec jede jedničku a ta jede za hlavního nádraží na Dubinu. Ty vole, já to prcám. Důl Jindřich, příští zastávka Stodolní. Dolní. Příští zastávka Elektra. Příští zastávka Karolina.
Karolina. Příští zastávka Náměstí Republiky. Zastávka Náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, Náměstí Republiky. Change for regional and long distance connections. Náměstí Republiky. Příští zastávka Don Bosco. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Vážení cestující, dbejte prosím o svou bezpečnost a během jízdy se držte. Děkujeme. Dear passengers, please hold the rails or handles for your own safety. Don Bosco. Příští zastávka Dolní Vítkovice. Pozornost svým osobním věcem. Děkujeme. Dear passengers, please pay attention to your personal belongings. Vážení cestující, uvolněte prosím místa k sezení starším cestujícím. Next stop, Lower Vítkovice. Industrial heritage site, cultural complex, and visitor attraction for older passengers. Dolní Vítkovice. Příští zastávka Český dům. Zastávka Důl Jeremenko. Příští zastávka Kolonie Jeremenko.
kolonie Jeremenko. Příští zastávka nádraží Vítkovice. Zastávka nádraží Vítkovice. Přestup na regionální spoje. Next stop, Ostrava Vítkovice train station. Change for regional connections. Nádraží Vítkovice. Příští zastávka rodinná. Přestup na České dráhy. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Vážení cestující, tento spoj jede odklonem přes náměstí Ostrava Jih, jubilejní kolonie, nádraží Vítkovice, na konečnou zastávku Moravská Ostrava plynárny. Děkujeme za pochopení. Rodinná. Příští zastávka Úřad městského obvodu Jih. Úřad městského obvodu Jih. Příští zastávka náměstí Ostrava Jih. Vážení cestující, dbejte prosím o svou bezpečnost a během jízdy se držte. Děkujeme. Dear passengers, please hold the rails or handles for your own safety. Ostrava Jih. Příští zastávka Hrabůvka poliklinika.
Please pay attention to your personal belongings. Poliklinika. Příští zastávka Hrabůvka kostel. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Hrabůvka kostel. Příští zastávka Provaznická. Jubilejní kolonie. Příští zastávka nádraží Vítkovice.
nádraží Vítkovice. Příští zastávka kolonie Jeremenko. Jeremenko. Příští zastávka Důl Jeremenko. Příští zastávka Český dům. Zastávka Dolní Vítkovice. Next stop, Lower Vítkovice, industrial heritage site, cultural complex and visitor attraction. Thank you.
Pardubice. Příští zastávka Don Bosco. Bosco. Příští zastávka Náměstí Republiky. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Náměstí Republiky. Příští zastávka Karolina. Příští zastávka Elektra.
Elektra. Příští zastávka Stodolní. Stodolní. Příští zastávka Důl Jindřich. Zastávka Moravská Ostrava Plynárny. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.